Šonoviny TV. Sim, čau kamarádi, máme tu další díl na kanálu Šonoviny TV a budeme společně připravovat sushi. Sushi už jsem vám v minulosti několikrát ukazoval, bylo to jak uvařit rýži, jak ji dochutit, motali jsme spolu maki rolky a tentokrát se společně podíváme na kalifornské rolky, což má podobný základ, ale liší se ve způsobu motání, což si teďka všechno ukážeme. Pojďme na to. Budeme potřebovat kulatozrnnou rýži lepivou, komerčně ji nazývají jako sushi rýže nebo rýže na sushi. Na dochucení budeme potřebovat rýžový ocet, ideálně okolo 5%, cukr a sůl. Jako náplň bude zralé avokádo a krabí tyčinky. Na posyp mám mix černého a bílého sezamu, které ještě opražíme. No a tady je nakládaný zázvor. Ten se konzumuje takzvaně k neutralizaci chuti, to znamená, že když si dáte víc druhů sushi, tak si mezi tím dáte prostě kousek zázvoru. Ale on je tak dobrý, že znám spoustu lidí, kteří si ho dává i jen tak. No a pak tady už je sojová omáčka a wasabi. Nezapomeňte, že budeme potřebovat i rohož na motání a potravinovou folii. No a mám ještě k tomu rýžovár a pánev na pražení sezamu. Kdo pravidelně kouká na moje videa, tak ví, že na konci videa bude tabulka všech ingrediencí, takže nemusíte si nic zapisovat, tam budete mít uvedené i přesné množství. Velice často mi chodí dotazy, zda je použitelný tento ocet ze supermarketu, tak moje odpověď zní ne. Absolutně ne, protože tenhle ocet má 8% kyselosti a hlavně má odlišné aroma, takže vůbec byste nedosáhli dobře dochucené rýže. Tenhle ocet si raději nechejte na okurky nakládačky. Odvážím si přibližně 500 gramů rýže, počítám obvykle, že 100 gramů suché rýže je na konečný výsledek přibližně 1 porce sushi, tím mám na mysli včetně těch náplní. To znamená, že když budete mít 10 hostů, raději uvařte kilo rýže. Takže máme 500 gramů. Rýži dvakrát propláchnu ve studené vodě. Natočím druhou vodu. Opět lehce propláchnu takto. Tak tuto vodu vůbec nebudu vylejvat, zjistil jsem, že je perfektní na zalévání kytek. Protože je tam ten přebytečný škrob a tím pádem nebudu plýtvat ani se zbytečným škrobem v propláchnuté rýži. Každopádně teď natočím třetí vodu. Nechám takto hladinku srovnat. Lehce ještě vyleju. A cílem je, aby hladina vody přečnívala hladinu rýže přibližně o jeden nehet, což je u mě přibližně 1,5 cm. Toto je univerzální míra na vaření jak jasmínové rýže, tak i rýže na suši. Pak dáme rýži jednoduše do rýžovaru, zacpakneme, zapojíme do sítě a nastavíme režim vaření. Než se nám uvaří rýže, což potrvá přibližně tak 30 minut, tak budeme pražit sezam. Sezam budeme pražit na sucho na pánvi a budeme pražit zvlášť, protože černý sezam má trošku tvrdší slupku, může se stát, kdybychom to zamíchali dohromady, že ten bílý se nám spálí o malinko dřív. Takže vyklopím na pánev, dám zahřát sporák na 6:9 a počkáme chvilinku. Sezam budeme pravidelně míchat, dokud barvička trošku nesmavne. Až chytne takovou trošku tmavší barvu a krásně voní, tak víte, že sezam už je správně opražený. Můžeme dávat takto na pekáč a nechat schladnout.
Totéž provedeme i s černým sezamem. U černého sezamu poznáte, že je opražený dostatečně, když slyšíte takovéto jemné praskání. Tak nezapomeňte stále míchat. No a slumím sporák, už to máme hotové. Zamícháme, ať to máme barevně rovnoměrné. Až sezam schladne, tak to dám jednoduše takto do skleničky a takhle můžu skladovat pražený sezam na další pokrmy, jako například kuře na pomerančích, kde jsem vám ukazoval také pražení sezamu, tak se hodí jako na posyp třeba na různé saláty a další výborné ňaminky. No a když ochutnáte pražený sezam, tak zjistíte, že je několikanásobně aromatičtější, takže určitě to za to stojí. Další krok, který nás teď čeká, je obalování rohože do folie. Je to kvůli tomu, že kalifornská rolka se jinak nazývá také jako obrácené sushi a tím, že otáčíme vrstvu rýže, která bude pak spojená s rohoží, tak aby se nám to za prvé nelepilo, za druhé tolika tou rýži neušpinilo. Takže takhle několikrát přetáhneme tou folií. Takhle. Uřízneme. No a tyhle strany, které přečnívají, tak jednoduše přehneme dovnitř. Tak máme perfektně připravenou rohož. Rýže se nám mezi tím uvařila, nechali jsme ji ještě chvilinku dojet, tady v režimu warm, což je ohřívání, nyní už můžu odpojit ze sítě. A začneme s dochucováním. Opatrně, je to horké. Na 0,5 kg suché rýže přidávám 65 gramů cukru. Vůbec se neděste toho množství, protože fakt vám tu rýži krásně dochutí. 66, 65. Cukr dávám přímo na tu horkou rýži, aby se nám cukr krásně rozpustil. Pak 65 ml rýžového octa. Někdo totiž mezi tím dělá rozvar, jako směs cukru, octa se solí. Ale tím, že to dávám přímo takhle do suché rýže, tak ušetřím jeden krok a krásně se nám všechno rozpustí. No a k tomu 3 špetky soli. 2, 3. Výborně. No a ještě takhle horkou rýži začnu míchat. Tak možná si pomůžu ještě utěrkou. Nebo takhle houbovou chňapkou. A začneme míchat. Tak to dokola, vidíte, že z toho jde ještě pára. Proces míchání musí být poctivý. Tak teď se vám může zdát, že ta rýže je taková mokřejší, ale tím, že ji necháme vychladnout úplně do studena, tak pak zjistíte, že ta konzistence bude naprosto úžasná, bude to krásně lepit a bude s tím moc pěkně pracovat. Takže dodržujte uvedené poměry, určitě se vám to povede. Teď to tedy nechám úplně schladnout. Mezi tím, co chladne rýže, tak ještě nakrájíme avokádo. Tak avokádo zkontrolujeme, tady je to nějaké tmavé, budeme doufat, že avokádo bude zralé a nebude přezralé. Tak nejdřív na půl. Jo, tak naštěstí jenom u té šťopičky, to bylo trošku horší, ale jinak máme krásné avokádo ve správné fázi ke konzumaci. Oloupeme. Tak tu šťopičku ještě takhle malinko odkrojím. No a teď to můžeme nakrájet vlastně na proužky. Nebo respektive nejdřív na plátky. A tyhle plátečky pak na proužky. Klidně tenčí, protože to budeme dávat společně s těma skrabými tyčinkami, tak abychom neměli zase příliš velkou náplň.
No a milí přátelé, vůbec nechápu, jak se to mohlo stát, ale úplně jsem zapomněl vyjmenovat, že potřebujeme ještě řasu nori. To je přece úplně základní ingredience, ale naštěstí to mám vždycky doma. Nemusíte se něčeho obávat, až bude ta tabulka na konci, tak řasa nori tam bude určitě zmíněna, tak se nemusíte bát, že byste na ní zapomněli stejně jako já. No a řasu budu potřebovat jenom poloviční arch z toho, co je, takže to takhle přehnu. Vezmu si nůž, no a mohu to takto oddělit. Takže už máme připravenou i řasu nori. Připravím se tady ještě mističku s vodou, do které dám trošku cukru. Trošku soli. A i trošku octa. To celé zamíchám a je to kvůli tomu, že až se mi budou lepit zrnka rýže na prsty, tak mohu trošku takto předmočit prsty. A aniž bych třeba tou samotnou vodou nenařadil chuť té dochucené suši rýže. Všechny přípravy kolem už máme hotové a teď už budeme mít tu nejzábavnější část a to je samotné motání suši. Budeme potřebovat tedy polovinu archu té řasy nori a rýži budeme nanášet na tuhle hrubší stranu. Když ji otočíte, tak tady je lesklá strana, zde je hrubší strana. Tu položím přibližně ve 2/3 rohože. Spodní okraj na foli nanesu trošku vody, protože rýže pak bude přečnívat až na rohož, tak aby se nám nepřelepila k rohoži. Namočím si prstíky, naberu trošku rýže a začnu rovnoměrně nanášet na řasu. Tak rýži nanáším tak, že skutečně tady přečnívá o ten kousíček až směrem na rohož. Tady, jak vidíte, pohlídám se, aby vrstva rýže byla rovnoměrná. Sem tam může prosvítat takové tmavší části tam, kde je ta řasa, ale tím mám na mysli prosvítání skrze rýže, nikoliv aby tam nezůstávaly mezírky mezi zrnkami rýže. To už by bylo špatně, takže tak to na to nanesu. Spodní okraj zarovnám, tak to rohožím. Malinko na to zmáčknu. Tady uvidíte, že se nám to krásně zarovnalo. Zarovnám i tady ty okraje. No a pokud máte správně dochucenou rýži, správně schladlou, tak by se vám to teď mělo takto krásně otáčet. Tak jak jste viděli, ta rýže drží prostě kompaktní hmotu a dá se s tím takto jednoduše pracovat, otáčet. Tady jsou ty zrnka, co neustále lepí, ale jak vidíte, dá se s tím krásně pracovat. No a teď už na to jednoduše nanesu krabí tyčinku. Dáme tam pár kousků avokáda, takhle podél. No a teď zamotáme nejdřív tímto volným koncem řasy nori. Pomůžu si takto z rohoží. Takže trošku i lehce zmáčknu, zatím jenom mačkám tu samotnou náplň v té volné konci nebo v tom konečku, vlastně jak je ten volný koneček, tak to přimáčknu, abych tam měl uhnětanou tu náplň a teď začnu zvedat rohož a rolovat vlastně i rýži. Tak sroluju. Cílem je, aby ta řasa byla smotaná jako s řasou uvnitř a teďka jak začínám zvedat rýži, tak ta rýže by se měla potkat s druhým koncem, s tou volnou rýží, kterou jsme přetahovali až na rohož. No a ve chvíli, kdy se potkají, tak udělám z prstíky takovejhle chvat. Vlastně vytvářím hrany a budu takto masírovat jednu hranu. Otevřu, pootočím, přenesu takto zpátky a
vytvaruju tam další hranu. Takže takto. Chce to trošku i silově, abyste to tam hezky vytvarovali. A tady se podívejte, že to jde krásně do takového hranolu. No a než to finálně zmáčkneme nebo finálně zarovnáme tu rolku, tak posypeme praženým sezamem, který jsme poctivě připravovali. Samozřejmě ze všech stran. Rovnoměrně. No a teďka to jenom dotočíme a smyslem toho je, aby ten sezam byl krásně přilepený k té rolce. Tak ještě jednou vám ukážu ty pohyby. Nejdřív mám tu rolku na této straně, pootočím, stisknu, zarovnám, otevřu, přetočím to na další hranku, zarovnám, otevřu, přetočím, zarovnám. Není na tom nic složitého, po první rolce budete mít ty pohyby určitě v ruce úplně krásně. A takhle se vám určitě také podaří zamotat suši. No a vrhneme se na další rolku. Další rolku vám připravím z takto trošku jiného úhlu kamery, abyste na to mohli vidět pořádně. Takže polovina archu, namočím tady folii, spodní okraj, namočím si prstíky, nabereme rýži a budeme nanášet na řasu. Tím, že mám mokré prstíky, tak se mi ta rýže tolika nelepí. Krásně se mi tady daří pracovat, nenabírám jako celou hrstku, jako až do dlaní, ale hlavně si to takhle uchopím mezi těmi prsty. Možná to vysvětluji příliš zbytečně podrobně, ale věřím tomu, že někomu z vás to takto pomůže. Tak nanáším, namokřím si prstíky, opět nabírám, tady ukazuju, nabírám jenom tady v oblasti těch prstů, nenechávám to sklouzat až do těch dlaní, protože to by pak fakt opravdu mohlo být ta lepivá rýže naprosto všude a začne vás to hrozně štvát, protože se jí nemůžete zbavit a bude to prostě všude. Tak malinko to takhle srovnám, ať mám tu řasu jako rovnou. Tady si můžeme všímat, že už je to přetažený přes ten spodní okraj. Naberu si takhle rohož, srovnám to, trošku na to zmáčknu, uvolním, spodní hrana je krásně zarovnaná, zarovnáme ještě tady kraje, jeden kraj, druhý kraj. No a opatrným chvatem takhle prsty naberu a jak vidíte, drží to krásně kompaktní hmotu a mohu pokládat na druhou stranu. Připravím si krabí tyčinku položím, nanesu několik kousků avokáda, tak šikovně si to tak nandám, aby tam došlo i k těm překryvům, když jsou to takhle drobnější kousky. No a teď si všimněte, že máme tady volný konec řasy. Tahle řasa by měla být stočená uvnitř a pak tahle strana rýže by se měla potkat s touhle stranou rýží. Pokud takto neprovedete, tak vznikne takzvaný šnek a já prostě hrozně nemám rád suši, který je zamotaný ve tvaru šneku. Tak a teďka stisknu jenom samotnou náplň. Takhle ještě z boku vám to ukážu. Vidíte, že zatím mačkám jenom na tu náplň. Tady je zrnko rýže. Takže zatím je to jenom náplň. A teďka držím za horní okraj rohože. Lehce stisknu, pootáčím. A teď, jak vidíte, roluje se ten vnitřek, roluje se ta náplň. Stále roluju a začíná vrstva rýže, jedna vrstva rýže bude se potkávat s další vrstvou rýže, stále roluju. No, takto. A už začnu takto tvarovat ty rohy nebo ty hrany té rolky. A teďka, když se na to podíváte, tak mám vlastně ty spodní hrany. Pokládám si to tady nejblíž směrem k sobě. Vytvořím další hranu. Pootočím další hranu, pootočím, zvýrazním ty hrany, které už vznikly.
a tak to dokola. No a vidíte, že stačilo vlastně jednu tu dráhu a už jsme takhle vytvořili krásný hranol. No a tenhle hranol posypeme sezamem. Sezame, otevři se, takhle se nám otevře ze všech stran. Množství sezamu je jenom na vás, kdo má rád hodně sezamu, tak může víc, kdo ne, tak jenom méně, tak aby to bylo hezky ozdobné. Vůbec nevadí, že je to takhle všude na té rohoži, protože teďka srolujeme další dráhu a během toho rolování, tak se nám to krásně všechno přilepí až k té rolce. Tam, dadada. A je na světě druhá kalifornská rolka. Pokládám na prkénko. Teď se můžeme pustit do krájení. Základy, abyste měli opravdu ostrý nůž. Špičkou namočíme do vody, necháme kapičku stéct takhle podél ostří. Tak. A můžeme začít s krájením. Pokud máte krásně zarovnané rohy, tak je můžeme nechat. Pokud je máte příliš hrbolaté, tak můžete ten koneček odkrojit. A pokud ne, tak to jednoduchým řezem nakrájíme na menší kousíčky. Tak tady zkusím dorovnat. Rovnou ochutnám. Mňam. Je to výborné. Podívejte se. Vypadá to naprosto epicky. Opět mluvím, když jim. To se strašně omlouvám. Ale to se prostě nedá. Až takhle zvládnete dochutit tu rýži a ochutnáte ji, tak zjistíte, že vlastně vaše domácí sushi bude chutnat mnohem víc než někde nějaký restaurační. Samozřejmě pokud nepůjdete k mým rodičům do restaurace Vietnam, protože tam my tu rýži dochucujeme přímo tímto receptem. A vždycky chodí recenze, že takhle perfektně ochucenou rýži na sushi nikde neochutnali. Ale my nemáme problém prozrazovat naše tajné receptury. Protože nakonec, nebo konec konců, svíčkovou umí spoustu lidí, ale do restaurace na svíčkovou taky chodí spoustu lidí. Takže chápu, že někdy se vám prostě to suši nebude chtít dělat doma a stejně půjdete do restaurace. Tak a teď už to jenom hezky naservírujeme, takže dáváme na talíř. Ještě úplně nevím, jak to tam dát šikovně, aby to bylo hezký, a bude to takový trošku freestyle. Freestyle aranžma. Tak třeba takhle, ať to máme hezky rovnoměrný, hranatý. Doufám, že je to uprostřed. Možná malinko takhle posunu. Tak. Tyhle dva kousíčky můžeme dát buď takto, ne, hezčí je to takto, nebo pro vás z vašeho pohledu možná takto. A uvidíme, jestli má smysl ještě třeba takhle. Co myslíte, je to hezčí? Ne, není to hezčí. Takže takhle. A je to konečná varianta. Je. Moc krásné. A není to sebechvála, nebo samochvála, nebo jak se to řekne. Tak. Teď ještě wasabi. Takže wasabi dáme takhle do mističky. Přidáme ještě nakládaný zázvor. Takže trošku nakládaného zázvoru. Tak. Sojová omáčka.
Nezapomeňte, že tohle balení tady má ještě takový špuntík. Tak sojovou omáčku. A máme to prosím kompletní. Já vždycky teda slyším hodnocení od našich hostů, že takhle dobře ochucenou rýži neměli vůbec nikde v České republice. Takže pokud chcete mít široko daleko nejlépe dochucenou rýži, tak stačí si pustit toto video a věřím tomu, že budete mít taky velmi lahodné suši. Tak se na to ještě jednou podívejte, všem přeji dobrou chuť a těšíme se na vás u dalšího videa. Líbí se vám moje videa? Chtěli byste podpořit v mé tvorbě? Nemusíte mě zvát na kávu, stačí mi miska rýže. Děkuji vám za sledování, podporu a přízeň. Těším se na vás u dalšího videa. Tam běžte.